Tady je kefy. Nádherná studie jeho jízdy. A tady je znova Volaris a vlk. Vlk to zkouší. Tak uvidíme, jestli se o něco pokusí. Tady je Oli. Oli je na 13. místě. Je Markus. Krásný zvuk motoru. A dělá chybu. Ano. Tady jde Bříza, nováček ve startovním poli. A udělal menší chybu, nedobrzdil. Ale špatně nejde. Uvidíme, jak se mu bude dařit dál v dalších závodech. Tam opět chyba podáním Břízy. A tady to zkouší vlk, ano, byl tam kontakt mezi ním a Volarisem, ale všechno proběhlo v pořádku. Nikdo, nic, nikomu se nestalo, že můžou pokračovat dále. Nádherná pasáž poslední zatáčky. Krásné studie. A tady už jede Andy. A jede do boxu. Druhý je Iceman, který pokračuje dále. Takže Andy měl opravdu agresivní strategii. Měl míně benzínu. Andy vyjíždí z pitu a je na druhém místě. A Kefi jede do boxu. Víme, jak McLaren to stihne, když teď nám ukazuje studie s zatáčkou. To je ta poslední zatáčka uzdí šampionů. Opravdu nádherné studie. A vlky jde do boxu. Tak tady je Oli a vlk. Vlk se dneska těch Renaultů vůbec nezbaví. Už to byl Volaris. A teď je to Oli. Vypadá to, že Toyota je rychlejší. Ne. Oli neměl šanci. Vlk ujíždí. Tady Markus. A tak to byla chyba. Ve výjezdu ze zatáčky. Tady je vedoucí muž Iceman. Tak uvidíme, kdy zajede on do boxu. A tady už je Markus v boxech. Nějaký delší pitstop. A vyjíždí opět na trať. Netřesk,
Jede na pátém místě, což je velice krásné. Nádherný zvuk. A tady už je muč a předjíždí killera. Takže by ano, zkouší. A povedlo se. A tady už máme Kefio. Kefi a Goss. Ano, je to Goss. A předjel Gosse. To jako McLaren jede opravdu impozantně. A zkusí to ještě Goss na Kefio. Ne, nebyl tak rychlý na top speed. Kefi podržel svoji pozici. A tady máme opět Marcuse. A tam není něco. A je to motor. Tak to je velice špatné. Tak to je velká škoda. Ale i to se stává, bohužel. To jsou závody. Tady je Andy. A Andy jde do boxu. Tak uvidíme, jak Ferrari bude rychlé. Andyho druhá zastávka v boxu. A všechno dopadlo dobře. Andy se vrací na trať. Tady už jede Kraken do boxu. Opět si režie vybírá to nejlepší. Tak si to vychutnejte. Nádhera. A tady Iceman, který taky už konečně jede do boxu. Iceman vyjíždí. A kde Andy? Andy až teprve tamhle vzadu. Tak to může být rozdíl takových 10-12 sekund. Takže Andy mu se nepodařilo dostat se před Icemana.